a Slováci. Jsem hrozně rád, že jsem mohl přijít k vám do vaší země, do vašeho města, hlavního města, města Slovenska Bratislavy. Chci poděkovat Petrovi, Romanovi, pardon. Tak, přátelé, to, co máte vy tady, máme my to stejné u nás doma. Naše krajiny byly celou dlouhou dobu společné. Co se stalo? 89. rok, sametová revoluce. My říkáme sametovej podvod. Se sametovou revolucí to nemělo nic společného. Vládnoucí garnitura prostě udělala tady tenhle program, jak zničit Československou, tenkrát socialistickou republiku. Tenkrát ta naše země, i když nebylo všechno v ažuru a nebylo to růžový, rozhodně byla menší zlo, než je to, co je dneska. Další krok těch bandy, těch vlastizrádců, těch kriplů politických nenažraných zlodějů byl 93. rok a rozdělení Československé federativní republiky bez nás občanů. Zase bez nás o nás. Oni si utvořili zákony, oni si to uzákonili. A my všichni, jak ovce, jsme na to jenom hleděli, koukali a věřili jsme tomu, že ti Slováci, co zvou na SNP, a ti Češi a Moraváci a Slezané, co zvou na Václavském náměstí, je celý tento národ. Já tvrdím, že to tak není. Já mám spoustu přátel na Slovensku. A díky tomu, že nějaká banda kriplů tento národ rozdělila, já je mám nenávidět, mít k němu zlobu nebo zášť, co to je za blbost? Takže jestli je tady nějaká možnost, šance naše národy opět spojit, sjednotit, já jsem pro. Zůstaňme každý sám, ten národ svéprávnej, osobitej. Mějme svoje zákony tak, jak je chceme my, ale pojďme spolu úzce spolupracovat. Pojďme protestovat proti diktátu Evropské unie. Tak jak vy jste byli podvedeni, český národ byl taky podveden. Ale nejenom český. Celá Evropa trpí doslova do písmene pod diktátem Evropské unie, ale hlavně beze spolčení s Amerikou a s NATO. Tyhle dvě instituce, to nemá s demokracií, se svobodou naprosto nic společného. Ano. Merkelová, obyčejná lidská hyena, co dělá? Zve všechnu tu verbež a tu lůzu a tu svoloč k sobě do Německa a do ostatních států. Co ti dělá? Jenom a jenom genocida evropského národa. To nemá s pomocí uprchlíkům a emigrantům pro Boha nic společného. Za touhle vlnou opět stojí americká vláda a americká politika. Jsou to oni, co rozbombardovali Libii, Syrii, Irák a tak dále a tak dále. Těch zemí od 52. roku byste se nedopočítali. Oni asi zapomněli, že druhá světová válka dávno skončila. Jenom se podívejte. Kadáfio zabili, co způsobili, můžeme to dneska vidět. Myslíte si, že ty lidé
ty lidé, prosím vás, oni jsou, ať se vám to líbí nebo ne, jsou stejné oběti jako my. Ano. Protože těmhle lidem někdo něco namluvil, něco navykládal a oni tomu uvěřili. Dovedete si představit, že ze subafrické Sahary Afriky se přes tu poušť sami jen tak vydají, bez cizí pomoci? Kdo za tím asi stojí? Kdo to platí? Amerika! Amerika, Saudská Arábie a Evropská unie jenom protaženou rukou. Prostě nemůžeme zůstat v Evropské unii. Tadle ta banda, tahle fašistická organizace zničí Evropu. Západní Evropu se jim už podařilo doslova do písmene dostat na kolena. Jenom se podívejte, co je v Anglii, co je ve Francii, v Itálii, ze Švédska. Uteklo podle statistik za loňský rok 51 tisíc švédských obyvatel. A můžete pokračovat. Finsko, Norsko, Dánsko, Belgie, Řecko, Anglie, go no zóny. Tam ani policajt nestrčí nos. Ty videa jsou naprosto šílená. Kale, to město už vlastně neexistuje. Proč? Protože paní Merkelová chce pomáhat. Pro boha komu? Kde jsou? Kde je jejich pomoc, když se to týká jejich občanů? Důchodce v Německu má o 60 euro míň, než má uprchlík na hlavu. Jak se ten Němec, ten důchodce, který tam celý život dělal, jak se asi musí cítit? Jak se musí cítit občané České a Slovenské republiky? Když uprchlíci dostávají neskutečnou pomoc, zadarmo léčení, zadarmo zdravotní karty, zadarmo mobile. A sociální případy, ať už tady u vás nebo u nás, v Česku 120 tisíc lidí bez domova. Invalidní důchody směšné, maminky podpory rodin, trapný. Ale oni si budou do strožoku za imigraci rvat pořád a pořád víc peněz. Tohle, co se prostě děje, nemůžeme takhle nechat. Nemůžeme dopustit, aby se dělo to, co se děje právě ve Francii, kde jsou obrovské pouliční nepokoje. Chcete to tady? Chcete to tady? Já taky ne. Je potřeba, tak jak u nás vyzývám naše občany, tak i vy jeden vedle druhýho. Nesmíte se obávat toho, že vás někdo pošle do žiti, že vás bude mít za blázna. Ale musíte informovat, ne přesvědčovat. Informovat. Ty lidé vám nebudou věřit, protože jak na Česku lže ČT, tak tady 100% lže Slovenská televize. Je to banda nenažraných kriplů, kteří jenom a jenom lžou. Vymývají mozky občanům České, ale i Slovenské republiky. Nemůžeme věřit televizím, médiím, protože nepatří, prosím vás, občanům. Patří jou politiku. Politici? Co to je, prosím vás? Banda kriplů, obyčejná banda kriplů, kteří v životě... Řekněte mě, jestli si z vás někdo pamatuje něco dobrého, co by vaše vláda, slovenská vláda, udělala pro vás občany tak, že byste to trvale pocítili. Víte o něčem? Já ne. Já nevím o ničem, co by udělali u nás v České republice dobrého. Nevím. Protože by to ty lidé pocítili. Dvakrát nespravili. Bohužel. Dám příklad. Český důchodce 40 korun měsíčně přidáno. Ano, ale s velkou pompou dalších 1200 jednorázově. 160 korun měsíčně. Ale nemají inteligenci. Neumí kolikrát ani číst, ani psát. A tohle tady má pracovat? Pro boha na čem?
Co by tady tak asi mohli dělat? Ani zametat, protože oni nebudou zametat, pro ně je to ponižující, prosím vás. Oni nebudou něco takového dělat. Přátelé, nezlobte se na mě, my do této doby jsme byli bohužel ovce a všechno jsme trpěli, kejvali hlavama, ale to musí skončit. Pokud nepovstaneme, nesjednotíme se, tak naše děti, naše budoucnost končí, nebude. Jestli my nezvedneme ty svoje zadky a něco s tím neuděláme. Jestli se budeme stále dívat na to, jak někdo o nás rozhoduje. Jako v těch volbách. Neexistuje žádné současné politické straně, ať už v České nebo Slovenské republice, nad jediný hlas. U vás jste měli velikou naději, pan Kotleba. Nezlobte se na mě, podělali jste si to. Protože jestli jste volali a zase věřili tomu vašemu spásnému Ficovi, nebo kdo to je, tak pardon, obrací? Bodejť, aby neobracel. Oni budou volby. To stejný u nás. Ještě před třema měsícama pan, my mu říkáme sralbotka. Tak tenhle ten pán ne proti Evropské unii ani špitnout. A dneska? Dneska obrací. Dneska už, no my si nenecháme všechno diktovat. Ale omyl. Tenhle ten chlap je prolhaný lhář. V Bruselu mluví úplně jinak, protože je tam připosranej a ten Merkelové leze do zadku, jak říkám, zutej a v předklonu. Ale přijde do Čech a je hrdina největší. Prdlačky. Je to zbabělec a vlastizrádce. Tak jak tady ten váš prezident a váš ministr vlády. Jsou to všechno jenom a jenom vlastizrádci. Nemají tam co dělat. A tak jak my, tak vy byste je měli hnát svinským krokem. Protože jestli si neváží této země, neváží si vás občanů. Tohle nemůžete trpět, tak jak my to nebudeme trpět. Věřte tomu. Přátelé, já vám děkuji a rozloučím se tak, jak u nás doma. Obnoví Československo. Jeden za všechny, všichni za jedno.